Dobrý den, jmenuji se Jaroslava Sobotková a jsem absolventka kurzu mentoringu a coachingu facebookových reklam pořádané Veronikou Tomanovou, Lucí Radošinskou. A velmi ráda bych se podělila o svoji zkušenost s tímto kurzem. Před asi rokem jsem zjistila, že ač mé podnikání má dobrý produkt, učím angličtinu pro seniory, mám dost kurzů, dělám víkendové kurzy s rodilými mluvčími, spolupracujeme, všichni jsou spokojení, všechno funguje výborně. Až na jedinou věc, že nejsem schopná dát vědět dostatečnému množství lidí, těch potenciálních klientů, kteří by měli zájem přesně o tento produkt. Snažila jsem se nejméně rok, jsem se snažila sama prorazit facebookovou džungli, reklam, investovala jsem jak čas, peníze do toho, abych o nás dala vědět širšímu množství lidí, ale téměř bezúspěšně, s malým úspěchem, až jsem narazila letos v létě na děvčata a říkala jsem si, no alespoň se zeptám, jak na to. Vyšla z toho tato spolupráce, tento kurz, který byl pro mě 10-týdenní. A musím říct, že jsem nadmíru spokojená, protože ač to byla nesmírné na spousta práce, diskuzí, videokonferencí, učení se věcí, technických záležitostí, nastavování systému, i překračování komfortních zón, jako natáčení videí a podobných věcí, tak to rozhodně stálo za to. S děvčaty jsme, nebo spíše děvčata byla tak hodná, že spoustu věcí i udělala sama, takže mi nastavili skupinu facebookovou, opravili webové stránky, propojili Simple Shop, Facebook a webové stránky, Simple Shop a webové stránky. Věci, které jsem sice z části uměla, ale sama bych takhle nedokázala dotáhnout k dokonalosti. Veronika, jakožto guru facebookových reklam, zahájila i facebookovou reklamu a během těch 10 týdnů této intenzivní práce začaly přicházet výsledky. Dneska už mám tady facebookovou skupinu s jakousi základnou členů, kontakty na e-mailingu, v e-mailingovém systému, se kterými i nadále pracuji. A hlavně mám pocit, že to začalo někam směřovat, že jsme se někam dostali, co je úplně nejdůležitější pro mě. Začali chodit lidé do nových kurzů, otevřeli jsme kurz navíc, online dneska, online kurz angličtiny pro seniory a díky právě Facebooku i tento kurz stal populárním a pozvolna se zaplňuje. Nemluvě o víkendových kurzech, kde jsem naopak řešila na posledním kurzu nedostatek učitelů, kolik lidí se přihlásilo. Čili efekt výborný. Je mi jasné, že to není zdaleka konec, je to pouze začátek, ale pohlo se to. Práce s děvčaty byla vynikající, byly nesmírně rychlé, nesmírně ochotné, reagovali okamžitě, v časy neúplně pracovní a lucčiny rychlá reakce na mé technické problémy, kdy mi přišel video tutoriálek, kraťunky, jak udělat to či ono, nebo bleskovým popisem mě navedla, jak mám věci spravit, jsou naprosto nedostižné. Pak paní Petra, která mi poskytla kurz kreativního psaní v rámci vlastně tohoto kurzu, byla nesmírně příjemná, milá, empatická osoba, která mi dokázala v krátké době předat základy psaní článků a příspěvků a blogů tak, aby člověk oslovil ty klienty, které oslovit má a potřebuje. Celkové hodnocení všechno za jedna jako bombonek bylo, že když si člověk řekne, že ještě by potřeboval toto, nebo toto by třeba měl rád i na videu, jako třeba všechny návody na nastavování webovek, nastavování facebookových věcí, nastavování Simple Shopu, MailLightu, všech tady těch
systému, které pro mě byly předtím jenom pojmy. Dnes mám videa, ke kterým se mohu vracet a mohu si vše nastavit sama bez dopomoci. Za mě tedy hodnocení jednička s hvězdičkou a rozhodně mohu vřele doporučit. Přeji vám, ať se vám daří ve všem, co sami podnikáte, a naschledanou.